Před své moci a všeho, co vím, někdy se tajně k němu pomodlím a já uprostřed všech zákonů... Užít si den obce a pobavit se přišli občané v Hatích. V teplém počasí všichni využili zastřešených lavic. V Hatích je druhý ročník, svým způsobem nazván Den obce. Nazvali jsme to proto Den obce, z důvodu toho, protože v Hatích se nekoná žádný Strassenfest, žádné pivní slavnosti, takže se obec rozhodla loni u příležitosti 765 let od první zmínky, že prostě bude nějaký den obce pro naše občany. Tato slavnost se koná podruhé a na její organizaci i průběhu se podílely všechny složky. Zejména nejmladší děti s chutí využívali připravené aktivity a atrakce v podobě dětských vozidel nebo nafukovacího hradu. V letošním roce byla vůle zastupitelstva a byla chuť od lidí, že by přišli znovu a chtěli znovu něco obdobného jako v loňském roku. Takže jsme se rozhodli vedení obce, že prostě zorganizujeme pro naše občany znovu další ročník Dne obce. Pro vyznavače her byly připraveny počítačové hry. Všichni přítomní hosté si mohli také prohlédnout fotografie, mapující aktivity, které se v obci konají a pořádají. Vystoupila také živá hudba v podání rock'n'roll bandové kapely, která hrála přítomným hostům k poslechu, zpěvu i tanci. Učitelky jak z mateřské školy, tak základní školy připravili perfektní program, kterým se prezentovali jak rodičům, prarodičům a všem, kteří vlastně navštívili od 14.30 Den obce v Hatích. Oslavy pokračovaly do pozdních večerních hodin, kdy před své publikum předstoupila se svými hity slovenská zpěvačka Kristýna. Děti zapomněly na únavu a s dospělými i se zpěvačkou si s chutí zaspívali. Nesmím opomenout, poděkovat všem, kteří se podíleli na této přípravě, zaměstnancům obecního úřadu a všem složkám, které přispěly k té dobré náladě pitím a pohoštěním. To znamená, že ani jedna, všechny složky se zúčastnily tohoto občerstvení, ani jedna složka nemá stejné pivo, každá má pivo jiné značky, to znamená, i ty pivní slavnosti v tom dní obce taky jsou obsaženy. Z Hatí Rada Nadoležilová.